Bůh je náš pravý otec. Jste tedy skutečně v pozici, kdy můžete nazývat absolutního Boha otcem, ne jako jméno, ale jako podstatu. Tady je problém. Co by se stalo s Bohem, kdyby lidé nepadli? Co by se stalo, kdyby lidstvo nepotkal smutný osud pádu? Netřeba dodávat, že bych byl šťastný. Toto štěstí se nesoustředí na lidi, ale na Stvořitele. Je neklamným faktem, že trváme na štěstí a ideologii dobra tím, že se zaměřujeme na Stvořitele. Pokud se to stane, Stvořitel bude s vaší myslí a tělem. Totéž platí pro váš život a vaši životní cestu. Naše myšlenky, emoce a dokonce i smysly si nemohou pomoci, ale jsou spojeny se Stvořitelem. Vzhledem k pádu člověka, který měl být takový, jeho život a životní cesta taková není a žije soustředěně na sebe. Na této zkažené zemi žijeme soustředěni na určitou ideologii nebo národní ideologii. Je mnoho lidí, kteří jsou loajální a synovští, ale na této zemi nejsou žádní praví synové a synovské dcery, kteří by jako jejich otec sloužili absolutnímu Bohu. Musíme vědět, že Bůh není jen stvořitelem celého vesmíru, ale také naším pravým otcem. Pravý otec nás přijde navštívit. Bez ohledu na to, jakým zvratům osudu člověk čelí, musí tyto zvraty překonat, držet se za ruku pravého otce, obejmout srdce historického přání a přání svého života a jít dál, dokud neopustí svůj život. Poslední slova. Otče můj, i když nám cesta ke smrti leží přes cestu, musíme se tam dostat. Až se nakonec mezi lidstvem objeví skupina lidí, kteří po takové cestě běží a budou moci nazvat Stvořitele, absolutno. Tedy Boha, můj otec, pak odtamtud začne nová boží zpráva. Bůh je subjektem srdce, proto má Bůh také nekonečně smutné emoce a nekonečně šťastné emoce. Bůh nemá jen šťastné a dobré pocity. Jste-li smutní, musíte vědět, že má srdce zármutku tak hluboké a široké, že ho lidé nemohou dosáhnout. Kvůli pádu člověka dal Bohu jako dar nepopsatelný zármutek. Dal jsem ti bolest jako dárek. Pronásledování mi bylo dáno jako dar. Smrt mi byla dána jako dar. Vše, co lidé nejvíce nenávidí, svěřil Bohu. Bůh od lidí nikdy nedostal dar dobroty, dar radosti, dar spokojenosti ani dar radosti. Hříchy spáchali lidé a je to Bůh, kdo jim musí odpustit. To nemůže být než politování hodný fakt. Zásadou je, že pokud je spáchán hřích, měl by být odpuštěn tomu, kdo hřích spáchal. Ale jaký je důvod k tvrzení, že lidé páchají hříchy a je na Bohu, aby jim odpustil? Protože mezi bohatými lidmi existuje spojení. Božím cílem je navázat vztah. Bůh stvořil nebe a zemi a všechny věci. Ustanovil lidské předky, kteří mohli vládnout všem věcem, a tam pak vložil svou naději. Bůh se podíval na Adama a Evu se zaměřením na myšlenku stvoření. Díval se na to jako na realitu naděje. Když Adam a Eva vyrostli, Bůh je chtěl navštívit, kde? Byl to pokus najít cestu do jejich srdcí. Snažil se vytvořit místo nejen v našich srdcích, ale i hluboko v našich srdcích. Božím záměrem při stvoření lidí bylo zasadit Boží srdce hluboko do lidských srdcí. Vyšel ven a doufal, že ten pocit zasadí, ale cestou se to zlomilo. To je korupce. Ježíš řekl padlým lidem, nevíte, že jste Boží chrám a že ve vás přebývá Duch Svatý. Řekl, ale Bůh takový dosud nebyl. Proč? Je to proto, že se jedná o hříšnou zemi a prostředí napadené hříchem. Protože jsme se stali lidmi,
kteří nejsou schopni vést život v souladu s ideologií a srdcem, které Bůh ustanovil v době stvoření. Možná jsme sloužili Bohu pojmově, ale z hlediska života jsme se nemohli stát lidmi, bytosti, které slouží Bohu. Musíte vědět, že Bůh přichází do dne, kdy bude moci urovnat všechny tyto věci, zaujmout své místo v srdcích lidí a žít s nimi. Jestliže Bůh přichází k lidstvu, do jaké míry přichází? Přichází do hlubin lidských srdcí. Proto miluji Hospodina, Boha svého, celým svým srdcem, celou svou duší a celou svou duší. Tohle si řekl, nesmíme nechat za sebou ani ten nejmenší kousek svého srdce. Musíte do toho dát celé své srdce. Bůh chce sáhnout hluboko do našich srdcí. Dále přichází do našich těl. Přichází do každé jednotlivé buňky našeho těla. Navíc přichází navštívit naše životy. Musíte vědět, že Bůh nenavštěvuje pouze vaši mysl a tělo, tedy vás jako jednotlivce, ale také nejpodrobnější části našeho života. To je Boží cíl vytvořit vztah zaměřený na lásku. Dámy a pánové, platí zásada, že čím více milujete někoho, koho milujete, tím více se chcete s tímto člověkem spojit na hlubší úrovni. Nestrpí ani jediné slovo, které jde proti němu nebo jde proti jeho přání, ne. Když nás tedy navštíví Bůh, který má základní srdce, které může hýbat nebem i zemí, chce s námi navázat vztah na dobrém místě, kde i dno našeho srdce je bez skvrn a poskvrn, chce také navázat vztah s našimi těly na takovém místě. Chce s námi navázat spojení a chce tak navázat spojení s našimi životy. Konečným řešením je soustředit se na Boha. Potom se musíme hluboce zamyslet nad tím, v jakém postavení se nyní nacházíme. Protože musíme doprovázet našeho Otce, až přijde. Když se Boha zeptáte, líbí se mi, co mám, líbí se to i Bohu. A potvrdíte to slovy, ano, není třeba se znepokojovat. Pokud jste rozpoznáni, můžete to vlastnit, ale pokud nejste rozpoznáni, nemůžete to vlastnit. Bůh neschvaluje naše těla. Je to proto, že jsme potomky pádu a naše těla se narodila s linií pádu. Také Bůh do určité míry toleruje svědomí, které jste měli, ale netoleruje je jako celek. Vaše svědomí se řídí vaším prostředím. Původní měřítko svědomí stanovené Bohem není měřítkem svědomí, které máte nyní. Boží svědomí je měřítkem. Také, pokud jde o tělo, měřítkem není vaše tělo, ale tělo Boží. Také měřítkem života není váš život, ale Boží život. Prostřednictvím tohoto života bude existovat prostředí a prostřednictvím tohoto prostředí svět ideologie. Ode dne pádu nebyli lidé schopni navázat vztah s nebem. Nelze popřít, že jsme jako jednotlivci nenavázali absolutní vztah s nebesy, životy, které žijeme, nenavázali absolutní vztah s nebesy a společnost, národ a svět, ve kterém žijeme, nenavázali absolutní vztah. S nebem neexistuje. Pokud se toho jen budete držet a půjdete před Boha, nebudete schopni získat uznání od Boha a nebudete schopni s ním navázat vztah. Proč? Protože to je princip nebe. Co byste tedy měli udělat středobodem vašeho vztahu? Jaká bude ústřední podmínka, která dokáže vyřešit a zvládnout všechny problémy? Není to naše svědomí, ani žádná ideologie na této zemi. Je to Bůh. Bůh se snaží dosáhnout světa, po kterém touží, prostřednictvím standardu jednoty mezi Božím srdcem a Božím tělem. Pokud existuje absolutní bytí, musíme se na něj zaměřit, abychom napravili tento svět. Jaké je konečné řešení, které dnes lidstvo na celém světě potřebuje znát?
Žádná opatrnost. Není to ani vyspělá země jako Spojené státy americké. Žádný hrdina. Žádný svatý. Konečným řešením je Bůh. Boží láska, Boží život, Boží srdce, Boží svět, Boží suverenita, problém je tady. Není to svět skrze lidi.